Poď. Thank you.
startuje na přípravě. Milan Marušák, 21. se tím v Ačkách, ale dámy a pánové, to je nejrychlejší Vojtouka. Tady se na to úplně tak nehraje, ale myslím, že i Ondra Vysahá s Milanem Marušákem zase zaslouží váš aplaus. Můžete samozřejmě kluci odjet, jestli chcete se, nepotřebujete se vyfotit, můžete odjet. Poděkujeme vám a těšíme se na příští rok. Ondřej Vysahá, Milan Marušák, odjíždějící over Rampy.